Ludwig von Benedek byl znám jako odvážný a čestný voják, vzor správného důstojníka a zaslouženě patřil k nejlepším rakouským vojevůdcům své doby. Ludwig byl velkým oblíbencem maršála Radeckého, později dokonce jeho nástupcem. Byl to můj velký vzor. Neměl nejlepší vojenské vzdělání, ale jeho výsledky ho činily autoritou nejpovolanější. Nyní očekávám dnes a nejdéle zítra ráno velikou rozhodnou bitvu. Jestli mne moje staré štěstí vojenské zcela neopustí, pak to může dobře dopadnouti. Stane-li se však jinak, pak říkám v pokoře, jak Bůh chce. Což byla svedena bitva.